manželkou natočil video, kde jsem říkal, že už odlétáme, ale bohužel se ukázalo, že to bylo trošku optimistické, protože pan řídící na věži neuznal počasí jako VFR schopné, takže musíme ještě nějakou chvíli čekat, jsou tady docela nízko mraky a tak prostě snad to za chvíli sluníčko rozpustí. Je to zajímavé, že jsme tak hodně na jihu, že jsme vlastně v Sahaře nebo v prostoru Sahary a je tady, odhadoval bych to na nějakých 18 stupňů, poměrně silný vítr a nízké mraky. Včera jsme byli asi ve 40 stupních v Senegalu i nad Mauritánií a dneska to vypadá takhle. Takže doufáme, že to nebude trvat příliš dlouho. Dneska bychom se měli dostat na letiště Tantan, což je celkem asi 4 hodiny letu s mezi přistáním Dakle, kde bychom tankovali. Takže večer bych se ozval, doufám, že se mi zase podaří uploadovat nějaká videa. Ten internet je tady pomalý, takže moc toho nejde, ale snad něco.